Centrum současného umění DOX. Instituce, která se dlouhodobě snaží o propojování lidí, uměleckých oborů, forem, zážitků. Setkávat se můžete u leda z čeho. DOX vytváří prostředí a situace, ve kterých je o čem mluvit. UL pohledu je místem pro umění a učení, tak trochu výstavou, tak trochu učebnou i hřištěm. Důležitým prvkem je tu znejistění. Černobílé pruhy se používaly pro zkreslení vzdálenosti na moři, teď má to návštěvníky. Stůl není tak úplně stůl a Petr Vančura nemluví v rozšířené realitě tak úplně o slepici a vejci. Záleží na úhlu pohledu. Když jsme celý projekt připravovali, zvolili jsme se spolupráci se Skal Studio a Petrem Vančurou na základě referencí od kolegů a přátel. Netušili jsme, jak bude celý výsledek vypadat, ale AR jsme chtěli. Byla to totiž možnost, jak rozšířit vzdělávací zážitek studentů a pro nás příležitost vyzkoušet úplně novou technologii. To je můj názor, neboli vejce. Můj názor je nová pravda, neboli slepice. Vzdělávací program Galerie má svoje. Máte omezený čas se studenty a žáky, které se nikdy předtím neviděli. A čím dříve je zapojíte, tím dříve je poznáte. Je to interaktivní prostředí, ve kterém vám program rozšířené reality může pomoci s vtáhnutím do hry a současně vám dává možnost soustředit se na reakce mladých lidí účastníků programu. Jejich zážitek a zkušenost je základem kvality učení se v DOXu.